Poté, co jsme prošli tradiční přívozy v centru Prahy s historií, která dosahuje už téměř 15 let, přesouváme se k mnohem mladším linkám, konkrétně P7 a P4. Přičemž ta druhá jmenovaná má alespoň jeden úhel pohledu, ze kterého ta mladost není úplně pravda. Označení P4 totiž od roku 2006 stihlo vystřídat rekordní počet spolu nijak nesouvisejících tras. Nejprve neslo symbol vodní tramvaje mezi Národním divadlem a Dětským ostrovem. Poté se přesunulo na samotný jih Prahy mezi Lipence a Černošice. Pak se ještě pár týdnů pozdrželo zase v centru u Výtoně a dnes se procházíme po zelených pláních a cyklostezkách mezi Hodkovičkami a Chuchlí. Začátek provozu v těchto místech se datuje až do jara roku 2022. Hlavním impulsem k tomuto kroku byla rekonstrukce Barrandovského mostu a snaha nabídnout co nejvyšší počet alternativních tras pro všechny formy dopravy. Když ale zvážíme, že jsme od Barrandovského mostu 3 kilometry, ani se nejedná o nejbližší most pro pěší na sever a pouhý kilometr od nás na jih pluje jiný přívoz P6, smysl dnes navštívené linky začíná být lehce pochybný. První přístaviště, zvané Belárie, nalezneme celkem daleko od stejnojmenné tramvajové zastávky na trati do Modřan. Nejprve musíme projít velký zelený pás, spojený se sportovištěmi a parkovištěm. Poté podejít železniční trať pod chodem mladým, stejně jako sám přívoz, a následně se proplést novými bytovými domy. Asi nejstarší výstavbou z právě zmiňovaného, ačkoliv její věk nedosahuje ani 15 let, je restaurace na trvale zakotvené lodi hned u přívozu. Mládí sebou každopádně nese výhodu, že restaurace i okolí jsou velice kultivované, od zpracování zeleně přes kolostavy a lavičky až třeba po zachovalou kotvu. Kultivovanost naopak nemůžeme vyzdvihnout u samotného přístaviště P4. Molo je ryze technické, pokryté světle šedým kovem, bez náznaku jakéhokoliv stylu, na který jsme zvyklí u většiny ostatních pražských přívozů. Technicky ovšem velice zaujme svým dvoupatrovým provedením, které naznačuje, že by bylo schopné odbavit i mnohem větší a vyšší lodě. Zdejší přívoz ovšem využívá pouze spodní nástupní hrany. A to přesto, že je v jízdním řádu značen jako nízkopodlažní. Náznaky stylu na druhém chuchelském břehu bychom též hledali obtížně. Zde je molo ještě jednodušší, jen s malým zázemím pro převozníka a odtud se dostaneme jen malou pěšinou k velké Strakonické ulici s autobusovou zastávkou do Stihova. I cyklostezka je na tomto břehu výrazně užší, bez mobiliáře, obstavěná průmyslovou zónou a obrostlá nepříliš udržovanou zelení, kterou se jen nenápadně do Vltavy prodírá potok Vrutice. Flotila nejmladší linky přívozu se za své 2 sezóny provozu stihla zajímavě prostřídat. V roce 2022 jsme se zde plavili převážně lodí Troja. Jak jméno napovídá, své nasazení na Vltavě pro ní nebylo novinkou. Svou premiéru si odbyla o pár let dříve, po pádu trojské lávky, na tehdejší náhradní přívozové dopravě P8. V roce 2023 bylo ovšem rozhodnuto linku neprovozovat v režimu alternativní dopravy za Barrandovský most, nýbrž jako obyčejný sezónní přívoz. Toto rozhodnutí mimo jiné oddálilo zahájení provozu letos o několik měsíců. Každopádně dnes se zde svezeme obvykle s lodí Holka 2, kterou též nechvalně známe z přívozu P7 mezi Holešovicemi a Karlínem. Vtipné tak je, že s přechodem z dočasného provozu na provoz trvalý klesla kapacita lodi na přibližně třetinu. A to ani nemluvíme o občasném nasazení miniaturní lodičky Holka 1. Kdo ví, co dalšího pro nás připraví zdejší dopravce Pražská paroplavební společnost, mimo jiné též největší provozovatel turistických parníků všech myslitelných velikostí po Praze i jejím širokém okolí. Když si to shrneme, přívoz P4 mezi ostatními přívozy svými vlastnostmi nemálo vyniká. Velkou historií čísla, pochybným dopravním významem, kultivovanou jednou stranou řeky a zároveň opuštěnou stranou druhou, rozmanitým vozovým parkem i pochybnými nástupními moly. Když k tomu připočteme fakt, že ještě před 15 lety těmito místy neprocházela ani jedna ze dvou dnes nejznámějších pražských cyklostezek, natož abychom tady hledali jakoukoliv jinou současnou budovu, no, troufám si tvrdit, že poslední přívoz za 14 dní mi bude jen těžko konkurovat.